Tak ještě jednou dobrý den. Cíle. Já bych řekl, a asi se budu opakovat, cíle jsou stále stejné. Klidný střed ligové tabulky, prostor pro práci a možnost vychovávání našich mladých talentovaných hráčů. Co se týká krátkého zhodnocení podzimní části, tak jak se to i sami viděli, bylo to nahoru dolů, místama se nám něco povedlo. Beru jako poprvé jsme porazili Spartu, místama se nám něco nepovedlo, což beru i určité zápasy, které jsme prohráli nelichotivým výsledkem. Ale prostě to ve fotbale někdy bývá, jak sami víte, v létě nastal velký přerod, zhruba 8 hráčů pomalu ze základní sestavy odcházelo, 8 nových hráčů přišlo. Není to jednoduché vždycky ty hráče zapracovat, připravit je. A myslím si, i přes to všechno umístění po podzimní části je kvitujeme jako slušné. Neříkám, že mohlo být lepší, ale o to více připravujeme na vstup do jarní části a plně chceme dosáhnout alespoň zase výsledků z minulých sezon a i konečného umístění. Já děkuju a poprosím Vintra Pitanga, jestli by nám mohl říct něco k pohybu v kádru. Takže ještě jedno hezké odpoledne. Po tom letním lehkým zemětřesení v kádru, kdy došlo k masivní obměně, asi nebylo na pořadu dne nějaké obzvlášť velké doplňování musma v zimním přestupovém termínu, nicméně vývoj toho stávajícího kádru a hlavně zranění na klíčových postech donutilo sportovní vedení, včetně hlavního trenéra, k tomu, že se museli posilovat nebo hledat alternativy hlavně v ofenzivních řadách. Takže se na hostování do týmu na jarní část přidal Tomáš Přikryl ze Sparty, jak víte, asi reprezentant do 21 let a jeden z nejtalentovanějších hráčů, který v České republice je. Podařilo se nám angažovat Honzu Blažka, který své kvality předvedl hlavně v Liberci a ve Slávii, byli na zahraniční angažmá a myslím si, že patří mezi velmi dobré útočníky, který by mohl částečně pomoci zvýšit tu produktivitu našeho týmu. A na půlroční hostování zatím přichází mladý talentovaný útočník Nikolaj Dergačev. Je to kamarád a spoluhráč Vjačeslava Karavájeva, který spolu trávili nějaký čas v juniorce CSKA Moskva. Takže i ta adaptace jeho je tady jednodušší, protože tady má oporu a parťáka. Takže to jsou asi ty tři hlavní. Asi jste zaregistrovali, že se nám z hostování vrátil Ondra Vrzal a Oedrago Ismail, kteří se připojili k A týmu a svými výkony z juniorského týmu si řekl o současný trvalý pobyt v A týmu Daniel Tetol, který prošel i tou mládežnickou akademii. Je to další, bych řekl, hráč, který z mladých hráčů, který má tu šanci nastálo zakotvit v našem A týmu. Takže to bylo asi k těm nejzásadnějším změnám týmu. Dál bych se zeptala Luboše Kozla, v jaké formě je tým po zimní přípravě? Tak v jaké formě to ukáže až ty utkání, tak my jsme absolvovali zhruba 6-týdenní vlastně přípravu. Jsme ji měli zhruba rozdělenou na dvě části, ta první lednová se odehrávala tady v Praze v pražských podmínkách. Vystřídali jsme několik hřišť i několik míst, které jsme používali. Využili jsme vlastně ty Sportat Cupu, té vyšehradské skupiny, kdy jsme tam odehráli vlastně 4 utkání. Krom toho jsme sehráli 2 utkání se slovenskými mužstvy, z čela tabulky se Žilinou a se Slovanem Bratislava. A pak ta druhá část se vlastně odehrávala na Kypru, kde jsme absolvovali herní soustředění na velmi dobrých terénech a sehráli jsme tam 3 utkání. Víceméně i výsledkově samozřejmě to pro mě není úplně to hlavní v této fázi, ale i ty výsledky asi naznačovaly, že jeden zápas to byl velmi dobrý, druhý zápas zase trošku jinak, takže snažíme se pracovat na tom, aby ta stabilita nebo taková ta výkonnost byla vyrovnanější a díky tomu třeba jsme mohli pomýšlet i na trošku lepší umístění té jarní části, než kde se zrovna teď nacházíme.
Děkuji a nakonec bych poprosila Patrika Gedeona, ten v nedávné době prodloužil svoji smlouvu a jak už avizoval tehdy jednou v rozhovoru po tréninku, chtěl by se stát nejstarším hráčem v lize, tak trvá to stále a jak dlouho ta smlouva? Tak mě ta stávající smlouva vlastně končila teď v červnu a já jsem poprosil vedení Dukly, aby mi řekli, abych na to měl čas, co se mnou plánujou a jestli mi bude nabídnuta smlouva. Jsem samozřejmě rád, protože přišli smlouvu, kterou jsem prodloužil od léta na další rok ještě. A to jestli budu nejstarším hráčem, já jsem byl v té chvíli zrovna natěšený, my jsme vyhráli nějaký zápas na tréninku a docela jsem se cítil jakoby dobře, takže jsem byl takový natěšený, ale vím, ten věk prostě zastavit nejde a vím, jaká je realita, ten rok asi bude tak akorát.